Takže zdravím, já vás vítám u mého dalšího videa, dneska to bude 10. pána do Ghost of Tsushima. Ok, tak nakonec jsme teda skončili tady, pokud jsem viděli předešlý pábru, ať se kouknete, pokud jste viděli, víte, co jde. Zase jsem měl další úkol, asi nějaký 2 nebo 3 kilometry, takže tady, no, tady se koukneme. A já jsem to měl nějaký 2-3 kilometry, takže jsem si zase došel asi nějakých 100, no, 190 metrů před to, před ten úkol, abyste nemuseli koukat, jak jdu 3 km pěšky nebo na koni. Takže tak tady nějaká soubojová výzva, to asi dá, to na to kašlem asi. No a jdeme teda tam, no, jako zkrátil jsem si cestu, abyste nemuseli koukat, tady jdu 3 km na koni, takže je úplně zbytečné. A víte, já už to dělám skoro furt. Omlouvám se, tady něco prasklo. Dobrý, takže jdeme tam prostě, no, jdeme pěšky, to už máme pár metrů, takže úplně v pohodě to zvládneme i pěšando. Takže jdem na to a uvidíme, co se stane, no. Takže vrát se domů do vesnice Omi. Takže vlastně, vlastně my jsme dostali za úkol asi jít pro tu vlastně výzbroj, nebo pro tu zbroj od našeho otce, že jo, klanu Sakai, takže jdeme si pro tu zbroj, takže uvidíme, co a jak. A tady vlastně, no. Tak já prostě jdeme tam a uvidíme. Tyjo, ale kde je vchod, tyjo? No tady, dobrý. Našli jsme vchod a jdem teda dovnitř. Tak sekaní bambusu tady je. To je dobře, že tady nejsou žádný stopy. Ok lidi, tak jdem ještě sekat bambusy, jdem to zkusit, takže uvidíme, jestli se to nám to povede. Takže já jsem to tady co dobu hledal, takže snad to dáme. Snad, no. To nebude jako žádný problém, no tak uvidíme. Dobrý, to by šlo. Takže dáme další. Dobrý, to jsme zvládli lidi, úplně v... Tyjo, tady to bude hodně těžký. No, prdeli, tak znovu. Tný. Hezky. Máme to dám. Tak jo, sek do bambusu dokončen, jasný. Když ještě jednou useknu, tak budu mít o jednu víc odhodlání, takže se to vyplatí, takže tak. No a my jdem teda najít tu zbroj, takže nebudem žádný keci, jdem na to prostě, kde je. Nějaký zásobičky, jako vždy. A tady? Jo. Where is it? How dare you? Oh, young master. I feared you were dead. I came as soon as I could. It's good to see you, Yuriko. You look tired. Are you hungry? Not now, thank you. The Khan's army must have marched past here. Have you had any trouble? A few bandits, nothing I can't take care of. I've come for my father's. My armor. You refused to wear it at Komoda Beach. A lot has changed since then. I hid it somewhere safe. Tak jo, duchové minulosti. Tak jo, tak jdem si pro tu zbroj, teda snad mi teda dáno. Že by někde ukryla, tak uvidíme. Asi. Tudy. Jdeme. I'll get Taichi to help me. He's at the cemetery. What's he doing there? Tending the grounds, gathering plants for my poisons. Keeps vermin out of our food stores. I'm glad you're not alone. What about Lord Shimura? Alive. The Mongols captured him at Komoda, but we freed him. Oh, others survived. And they're helping you? A few. Lady Musical. Good. She's been fighting alongside the boy since she was knee-high. You'll have to tell me more about that someday. But it's just the two of you? A few others. Sensei Ishikawa. I haven't seen him in years. Does he still act like he's the only one who knows how to do things? Half the time he's right. But his aim is unmatched. He would certainly agree. Jo, jasný, no.
Tak jo, tak jdeme, tyjo, jdeme zase pomalu úplně, nechápu, proč jdeme úplně pomalinku, jako pojďme už rychleji, prosím, trošku. Nemáme čas a my tady chodíme, no dobrý. No, Sakai, you're back. I wish I could stay, but I hear you're taking good care of Yuriko. You've got that backwards, my lord. Taichi, help me get the Sakai armor. Go, I should pay my respects. Naštív hrob svého otce. OK, tak jdeme k hrobu našeho otce. Tak jo, jdem tady. Cep to. Rozjímej nad dědictvím. Co dáme? Truchlím pod svém otci. Světlo pro mého otce. A nebo můj otec počívá v stínu listí. Dáme asi to první, truchlím, no jasný, dáme to první. Místo daných meditací. Asi tohle, jo, tohle si dáme. I když jako ono, to je asi jedno lidi, co dáte, já nevím. A teď jsem sám. Všechno pomíje. Tento starý strom ještě žije. Co to je? Dáme to první a teď jsem sám. Tak jo, navleč si otcovu zbroj a kde je? Tak asi musím jít zpátky. A ona, jo, vlastně ona řekla, že nám ji nachystá nebo něco, no tak jdeme zpátky a snad tam někde bude, no. Tak jdeme. Máme to nějakých 160 metrů. A tady je. Master? Are you all right? Yes, just lightheaded. For a moment I thought you looked... Face us, coward! Get inside. Ty, kdo to je? Kdo přišel? No pojďte. Co tady, mám maska klanu Sakai, OK, jasný, chápeme, chápačka.
Já s tím zbroj, dobrý. Jdeme. Jdem na to. Jo, slaminý klobouky přišly. Haha, to by bylo, tady bylo. Yuriko. Tak ještě tady ukončíme trápení. A jdeme zpátky za Yuriko. Are you alright? You butchered them. Is Yarikawa giving us trouble again? The Yarikawa rebellion was 20 years ago. Those men were with the Mongols. Of course. Seeing you like that, I'm still shaken up. I need to catch my breath. By the lake. Your favorite tree. Yes. Come. You said earlier you've been making poisons. Keeps the vermin out of our rice. Can you make it stronger? Enough to kill a man? No, besides that. Can you do it? The effects in larger doses are ugly. Good. Oh, my lord. Tak jo, jdeme. Poison has never been the Sakai way. No Sakai had to fight the Mongol Empire. I need every weapon we have. Tsushima can't afford anything less. The Mongols have changed you, young master. The world has changed. My mother taught me about plants that heal, others that harm, even kill. But they must be consumed. How will you poison the invaders? A blowgun and darts. I've read of their use by a Genji warrior who studied with monks from the west. Will you help me? Promise me you'll remain the good man I know. I promise. I've looked after your every need since your mother carried you. I won't stop now. All I need is something to make a blowgun. Used to be plenty of reeds downriver, near the old crossing. Remember? You and your little friend gathered them to make little boats. Ryuzo and I. We spent all day reenacting the Battle of Dannora. Be careful, Jin. The invaders have an outpost there now. Don't worry, I'll be back soon with reeds. Jo, když tak lidi... Dobrý, když tak lidi, strašně se omlouvám, já jsem si to všiml až teď. Ale budeme muset já jsem do něho točíš angličtině, nevím proč lidi, já se omlouvám, ale... Co, já jsem si to uvědomil až teď, jo, když byla nahrávka, kvůli tomu jsem jako to stopnul, ale nechtěl jsem to rušit, takže se omlouvám, ale já prostě jsem úplně, nevím, proč se mi to přeplo, úplně to nechápu, ale aspoň, že jsem si to všiml, já jsem to vůbec jsem si to ani nevšiml, nebo vůbec jsem to ani jako nereagoval na to, no. Až teď mi to doplo, když začali mluvit, když jsem se úplně do toho zaposlouchal, tak říkám, ty jo, ono to není ty japonštině, tak se omlouvám lidi, já to tam i na začátek radši napíšu, ať víte, prostě já se omlouvám. Bohužel prostě jsem si to neuvědomil, nevadí, jdeme do toho hřbitova, jo, ke staré křižovatce, ne do hřbitova, jo. Osvobod nějaký to na to kašleme, jdeme pryč, nebudem řešit a jdeme si pro ty kytky teda, nebo co to chce, nebo něco, ne? Zase rákosy, jasný rákosy, tak vem. Tak to je to jenom, zabijeme, tady nepřekáží. Tak jo. Tady se koupneme. Takže už se máme vrátit, jasně, už se máme vrátit, takže už to máme dávno všechno udělané, takže my se vrátíme k ní a jdeme k ní zpátky, no, takže jako jdeme k ní. Tak jo, lidi jsme tady, takže jdeme k ní. Tak, co tady děláš? Promluv si s ní, jo, dobrý. Yuri,
礼いたしました。殿のことを思い出しておりました。俺は忘れたい。殿なりの情があったのですよ。もう良いだろう。吹き筒と針が揃った。あとは毒だけだ。では参りましょう。こちらへ。Tak jo, tak jdeme za ní a kde nám vyrobí ten... Mouku を殺せる強さにしてくれ。Tak jo, tak jdeme za nám to vyrobit co nejdřív. Aby se to mohli používat, takže nám vyrobí nějaký jed, což je super. Tak jsem zvědavej, no a jdeme tam, no. Takže... jdeme tam. Uma no norikata o ošijete kureta na. Ano ko uma de. Baka-sama wa shisei yoku kura ni matagatte. Chougun-sama no yo deshita. Tak jo. Ne, jak to je, nevím, jak to je daleko, no, takže uvidíme, sad už tam budeme každou chvíli, no. Já tady ty jízdy jako na koni nějak moc nemusím, no, je to strašně zlouhavý zbytečně a to. Ale vypadá to, že možná už budeme tady, co? Důžto no to? Vaka-sama wa kokode Shimura-sama o ayame kaketa no desu jo. Nani? Tashka 3つか 4つの koro. シムラ様が子たちの扱い方を教えてくださっていたのに、若様は長女に夢中で。思い出した。叔父上の目を打ったのであったな。シムラ様と殿は息ができぬほど大笑いされておりました。父上が笑ったとはな。お母上が病になられる前は、若様にも笑いかけておいででしたよ。Juhu, jsme tady. Tak jo, vystupovat. Nebo ne? Ještě ne? A dobrý. Teď ho najdeme rostliny, takže tady je jedna rostlina. Kde je další? Tam vidím, jo, jo. Sever květy, vezmu další. A ještě jednu teda. No, nevzal jsi to. Tak, dobrý. Tak, jdeme sem. To bylo rychlý. Kikime wa tsuyoi no ka? 納得いただけるかと。できました。この道で合ってるのか。ばあさんの野営がこの辺りにあるんだよ。若様、誰か来ます。そこにおれ。Tak jo, otestujeme to. Jestli to funguje, foukačku máme teda. Tak. No, druhou. Třetí. Yes, funguje to. Dobrý. Anzuruna, shimatsu wa tsuketa. Waka sama wa seijin de irasshai mashita ne. Ore mo tama ni wasureru. Sorosoro yashiki ni modorou. Sono mae ni kono basho o katazuke mashou. Amari muri o suru de nai zo. Ma, kodomo atsukai to wa rotai no dekiru koto wa kokoroete masu. Hoka no doku mo tsukureru no ka? Mattaku ochitsuki no nai okata. もう一つございます。混乱と怒りを起こす毒が。しかし、素材は
何だったでしょう。思い出してくれ。役に立ちそうだ。Tak jo, tak ještě umíte dokonce jeden jet, no ale ten nám dá asi později, takže tak. No a mi vypadá to, že my tady máme hotovo, podle všeho. Duchové minulosti, jo jo, máme tady hotovo. Tak jo. Tak, máme 14 tady těch vylepšení, nebo že si můžeme vylepšit, takže... Tak, a ten nik byl aktualizován, takže... Už jim na to, takže si tady vylepšíme všechny asi věci, co ví na to, nebo ne? Jo, asi bych to vylepšil všechno rovnou, nebo já nevím. Jo, vylepšíme to. Tady tohle, tak úděr z koně, to by nebyla špatná věc. To jde, to by vypadá luxusně, to si vezmu. Dokonalý úhyb. No, vezmeme to taky. Tady ty věci asi taky rovnou, nebo měsíla nebes, jasný, doražení, ne. Tady ty blbosti. To vezmeme, to se, nebo ne. Já nevím. Tak ještě se koukneme tady. No tady to vezmeme, tady to vylepšíme všechno. Tady to všechno vylepšíme, to je jako zase bez takto jednoho demu musíme vylepšit, tak to jedno si děláme teď. Tak, tovo. Už bylo mi jenom jedna a z toho můžu si co vylepšit. Něco tady, že jo, jasný, skrytý nůž. OK. No a jdeme na další úkol, že jo. Takže co máme teď další za úkol? Takže jdeme tady tohle, 2 kilometry, jo? Ale my máme rychlý cestování, že jo, někde tady, nebo nemáme? Nemáme rychlé cestování. Tady to bude 3 kilometry a tam rychlé cestování taky co nebude. Ne, protože radši tady to druhý bych vzal. A já je tam rychle, máme, tábor, jasný. Tak jo, tak jsme tady. Počkejte, jo, aha. Já si myslel, že to jsme šli špatně, ale jsme tady. No. Takže tady je další úkol. Tak jo. No jsme tady. Ty jo. Ty je? Ne. Ty je vůbec nevidím. Tak, tady si něco vylepšíme, proč by ne? Nebo ne? Jo. Vylepšíme si... Co? Šípy? O, zápalný šíp, těžký. Kunaj, jasný. O, to kašlu, teď nebudu to dělat. Jo... Tady ještě co? Tady ještě další. Jo, jasný. Tadem sem ještě, já si potřebuji spíš něco vylepšit, možná se podívám na tu katanu třeba, jestli můžu vylepšit nebo něco takového. Protože tady košlo vylepšit jenom to. A nebo lukář, jo. Jdeme k lukářovi. Tak jo, můžeme vylepšit, jasný, vylepšíme to lidi. To určitě vylepšíme, protože to se nám hodí. Takže proč by ne? Takže se nás to hodně nepřijde, ale proč ne? Ještě bych to vylepšil, nebo ten dlouhý taky bych vylepšil, aspoň jednou. Ten dlouhý jako hodně budeme používat, no, protože ten je dobrý, takže bych vylepšil možná na takhle. A ten krátký ještě bych aspoň jednou dal. No, já bych to dal úplně naplno, ale já nevím. Jo, dáme to ještě. A ten dlouhý ještě vylepšíme, tak. No, hotovo, máme to všechno vylepšené skoro na max. Tak jo, tak dáme zpátky teda. Ještě se koukneme teda na toto. Tu katanu. Tady ještě zbrojíř, aha. Tak vylepšíme si určitě nějaký zbroj, zkusíme. Nebo ne, kašlem na to.
jdeme dál. A já nevím, jde tady na tu katanu nebo něco. Jestli si ještě můžeme vylepšit, tady něco ještě je. To asi ono, že jo? Jo, jo, to je na katanu, myslím. No, tak. Vylepšíme si. Tak, vylepšíme, že jo. A už navíc nemůžeme, bohužel, ale mám ji trošku vylepšenou. Takže aspoň něco. Tak, potřebujeme ještě docela dost věcí na to poslední a... Tak, my se teda vrátíme zpátky do toho, zpátky tam, kde jsme byli. Takže tak, a jdeme na to. Takže jdeme k ní. Za Junou. なぜあの者らは町の外に。猛虎が槍川を囲ってて入れないんですよ。お自由への宿敵と手を結ぶは難儀かと思ったが、なるほどな。向こうも味方が欲しいんだ。うまくいく。ではまず猛虎を打ち払い、助力を願おう。槍川の者と話したいが、町に入れぬのではな。いや、入れる。隠れ道があるんだ。それは子供の頃の話だ。もし残ってたってたどり着けないだろう。やるかいはある。それじゃあ、もうこの陣立てを見られる場所へ行こう。この町へまた戻ってきたので、どこを見ても昔が蘇るよ。じゃあ目をつぶってな。槍川の乱の折、町にいたのか。その前に町を出てた。ガキの頃さ。親と共にか。まあそんなとこ。この男ってもしや。町へ向かってる。No, já bych do něj střelil, co vy na to? Ze srandy? Střelujeme to ní. Bohu, to dobrý. Dobře. A docela všichni skoro padli.壁沿いに川が見えるだろう。あそこまで行けりゃ案内できるよ。敵陣を抜けるなんて無理だ。それに隠れ道が猛虎に見つかれてもしたら、槍川の民が殺されます。だが、お主の火事に命を預けた。お主も俺を信じてくれ。承知しました。川まで無事にたどり着けるでしょうか。手はあるはず。Tak jak ukryłem się gdzie są ludzie。あの壁長くは持たんな。アザモと同じく槍川も直に落ちよう。槍川の連中、捕まるより死を選ぶだろうね。隠れ道はあそこにある。あの白い木の奥。もう見つかっておらぬと良いが。陣立てを抜ける手はないか。川まで進めば見つからずに隠れ道を探せそうだ。まさかそれが策？残っているかもわからない隠れ道のために見たこともないほど大きな陣立てを抜けるんですか？離れるでないぞ。もちろんです。行こう。OK, takže jdeme, no. Jdeme. Že, takže tak. Jo, tady se musíme proplížit. A musíme dovést k řece teda lidi, jo. Tak jo, tak to jsem zvědavý, jednou jsme zabili, teď tady tohle. Prčic, už mě viděli, do prčic. Byl jsi zpozorovaný. Bože můj. Tak jo lidi, tady to musím dát jinak. Děkuji.
さかったあんたにはわかんないよ。飯も食えないわっぱにやりかはひどいとこだった。だから去ったのか。いえ、俺のせいなんです。あんたのせいじゃない。走れる。いつも負ける。愉快な遊びだ。まだあるよ。兵糧を溜め込んでおったのか。町に入ったら私が話す。そうしてもらおう。何者だ。どうやって入った。私はここの生まれだよ。猛虎に見られたか。いや、それより猛虎の囲いだが。己侍の格好なんかしやがって。誰から剥ぎ取りやがった。野党じゃない、クロード様だ。クロードだと。宇治政様に会わせるが、妙な真似をしたらすぐに切り伏せるぞ。佐藤さんにお知らせしろ、直ちに。宇治政、槍川殿の末の息子の名だが、槍川家は叔父上が追放したはず。影じゃ未だに槍川がのさばってる。乱は沈められても、志村家を恨む奴らがその度に撃たれるんだ。猛虎が橋を渡ってくる。お主らついてまいれ。離れるでないぞ。何でしょうか。何やら騒がしいが。こりゃまずい。頭もいる。町を落としに来たの。猛虎は何が望みだ。アンマルメン、槍川の民よ。我が名はテムゲ、この部隊の長だ。己らの返答次第で未来が決まる。道は二つ。我らが黒旗を掲げる前にこの門を開けば情けをかけよう。さもなくば己らにむごたらしい死をくれてやる。どちらかを選べ。長くは待たんぞ。だったな。行くぞ。槍川が下れば叔父上は追い詰められる。心配ない、やすやすとは降伏しないさ。戦ったら町は血の海だ。槍川とて助けにいるはずだ。手を結び共に猛虎を撃てばよい。槍川は志村様を恨んでいます。生き延びたくば遺恨など忘れねばならん。根が深いのさ。佐藤さんがお会いになる。俺はこれで鍛冶屋を見ときたいんだ。坂井殿。宇治政殿か。いやはや志村殿の甥子がよもやあのクロードの正体とは。知られれば罰されましょう。かつての我が槍川一族のように。それは反乱の報いであろうが。昔のことだろう。今はこの島の危機なんだよ。こちらは下女ですかな。槍川の出だよ。だが地頭の手下になったか。いや、この酒井の一味さ、クロードのね。囲いを破るお手伝いをいたそう。その代わり志村殿にご加勢願いたい。猛虎の狙いは本土であろう。じきに対馬を去る。槍川は滅びぬさ。助けなしな。Tak se na nás vysral. まだ時はある。島中が襲われてる。次は槍川なんだよ。これでもわからないなら、おバカだ。タカは毎日ここの鍛冶屋に通ってた。鉄のあまりが。No, jak si... Promluv si. カジアとは会えた。代替わりして親方はもうどうでした。
宇治政のやつは守り抜けると思ってる。腕利きの弓取りらが宇治政の命に背き、猛虎を討ちに出てから行方が知れぬそうです。そやつらを見つけ、猛虎の囲いを破れば槍川と結べるやも。元槍川で落ち合おうじゃないか。弓取りを探そう。誠の戦いを見せてやるか。OK, takže máme další úkol hotový. Takže tak. Tvoje legenda roste, takže to je super. Samurai Phantom. Proč by ne? No a... Amulety, to jasný, nějaké amuletyk mám. No a lidi, to asi tady ukončíme, že jo? Protože budeme pokračovat příště. Já si myslím, že úplně ideální čas to ukončit, takže... Tady 35 minut, takže já si myslím, že úplně v pohodě ukončíme. Takže pokud se kdykoliv bylo, budu za like, odběr a tak dále a tak dále. Vy se zatím mějte, užijte si zbytek krásného dne a zatím čau.